Měli jsme tady sedět 3, ale my u stolu. A to je pravda, no. Nesedíme, dneska to zas nevyšlo s hostem, protože nevím, co si zvrtnul kotník nebo co. Nevím, ale poslal fotku jak mrtvej krab. No, takže to nevadí, zase jsme my 2, ale máš nějaký nachystaný věci, co chceš probrat? Jo, Jo, zamyslel jsem se nad nějakými věcmi. Vůbec se mi nevypracovával, jenom mám pár bodů. Já jsem ráno dělala takový to, o čem jsme se tady bavili minule, že jsem ty umělé inteligenci říkala, jak jsem na tom teď a jako ty moje sny a vlastně jsme došli k zajímavé věci a mě to úplně nadchlo. Ne, já jsem to nedělal. Ne? Znova, ne. Ale tak začni. Tak to nevadí, tak ty jsi to udělal předtím, já si to udělám že? příště. No tak já to udělám příště a přinesu to do 3. dílu. Jo, tak jo. Tak No ale jako my jsme vlastně udělali tohle spolu a ona pokládala nějak dál otázky a já jsem prostě nějak dál jako odpovídala a dostali jsme se k tomu, jak přenést, protože máme v plánu pořádat prostě velkou konferenci, to si myslím, že asi můžem říct, a pak na to navázat nějakou další strategii. A řešili jsme, jak vlastně tu naši vizi přenést do té konference, aby to nebyl jako nějaký teleshopping. Víš, že ve chvíli řekneme jako, hele, tady potom spouštíme nějakou další věc, máme další plány, ale aby jsme to jako celou dobu vlastně do té konference to. A ona vypracovala strategii a mě to strašně nadchlo. Jako, že jsou tam napsaný takový klíčová sdělení třeba, co můžeš jako říkat během toho a je tam podnikání je v mládí osamělá cesta, jsme tu, abychom to změnili. Mi to přijde jako hrozně a takové věci a strašně mě to nadchlo. A co si z toho bereš? Jakože pomohla ti nasměrovat nějaký to tvoje smýšlení o tom dni tak, abys udělala změny? Určitě. Jako, když se jako vrátíme úplně k tomu, co jsem s ní probírala nejdřív, ten můj den teď a můj den potom, tak mě jako pochválila. Nejdřív. A pak jsme řešili vlastně, že jakoukoliv hodinu ušetřím v jiné práci, takže prostě to zítra začnu je ta cesta, která jako ty sny dokáže splnit. Že to, co jsem jí jako řekla, tak vlastně to, co jsme mi tady vymysleli, že to dokáže, že když půjdu touhle cestou, že jako k tomu výsledku můžu dojít, mi vlastně říkala, a že jakoukoliv hodinu třeba co ušetřím jinde, a věnuju naopak třeba přemýšlení o zítra začnu, že jako bude mnohem hodnotnější 1 hodina přemýšlení a nějaký vizualizace toho, co my tady teďka tvoříme, než třeba 5 hodin stříhání pro někoho jiného. Tak vlastně to jsem si z toho vzala. No a řekla si, že co, když to nevyjde? To já jsem to nebrala jako možnost. Jako, na to jsem se neptala, no můžu se zeptat, ale tak asi, já nevím, já to teď neřeším. No. To by mě fakt zajímalo, co řekne. Tak já to zkusím, uvidíme. Ale mě to vlastně ani nenapadlo, jako brát to jako možnost, že to nevyjde. No tak jo. Já to jako tam nemám jako možnost, to jako to vyjde, jenom jako, co kdyby ta cesta byla jiná. No tak asi, ale ona asi bude jiná, než si to představuješ. Vždycky to tak je. Vždycky to tak je, že jako ty si můžeš něco naplánovat, ale nejdůležitější je ten cíl a ta cesta se prostě zákonitě změní. Jako to asi s tím počítám. To je pravda, no. Cesta je cíl. No, tak. Takže to bylo hezký. Dneska ráno mě to úplně nabudilo. Já jsem si právě říkala, že to už musím udělat. A musím říct, že mi to fakt zvedlo strašně náladu. To je dobrý, no. To je dobrý. Hele, ve finále otevíráme takový dost zajímavý bod, to, co jsi řekla, že hodinu strávit jenom přemýšlením nad tím projektem, že je efektivnější, než dělat pro někoho jiného. A vlastně na to trošku navazuju, protože jsem si připravil pár statistik o tom, proč lidi v dnešní době, mladí lidé v dnešní době mají často problémy se soustředěním, s budováním, s konzistencí a že prostě prokrastinujou, což je jako
jakýmsikoliv způsobem, pouze jenom slovo toho nic nedělání, podle mě. A koukal jsem na nějaký globální statistiky, jak jako často kurdy. Mladí lidé. Kolik hodin průměrně tráví jako na mobilu denně. A chtěl jsem se s tebou pobavit o tom, co by se dalo všechno zajímavého vymyslet, kolik času to reálně je. Jako, to je extrém. No, kolik je to? Počkej, ještě se zeptám. Je to celosvětově, nebo Evropa, nebo Česká? Ne, celosvětově. Jo. Celosvětově. Tak globální průměr, když vezmeme dospělý a důchodce a novorozený, tak to vychází na 141 minut denně, což je málo. Jsou 2 hodiny. Jo, to jakože to my topujeme o dost. Nicméně Gen Z to má na 4 hodiny. Denně, socky. A v Americe je to ještě víc, jakože američtí mladí lidé jsou na 5 hodinách a 18 minutách. Holy moly. To je fakt hodně. Já mám chuť to zaokrouhlit teďka na těch 6 hodin, ať se ti to dobře vizualizuje. No. Mileniál zvedne mobil denně 330krát. Za 6 hodin, tak co třeba trvá 6 hodin denně? To je skoro 1 pracovní směna. Spadl mi mikrofon. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, no. Jako za 6 hodin jsem schopná udělat spoustu věcí. Jako já se nechci koukat na svůj screen time. Vím, že ho dneska mám vysoký. Dobře, ale my tam jako, já hodně beru telefon i jako pracovní nástroj. Já vím, že na něm hodně pracuju. Že jako vlastně pro mě v tuhle chvíli už i to, že odpovídám na zprávy někomu, může být práce. Protože domlouvám zakázky, protože nevím, co řeším, jaký budou natáčení další, nebo střihy, nebo jakože není to furt jenom prokrastinace. Ale můj tenhle týden nejbrutálnější byla středa. 17 hodin 20 minut. To je hustý. To jsi byl non-stop na telefonu, ne? Na Macu, no, na počítači. Jo, to jde? Komplet, no. To máš propojený v obě zařízení. Najdi mi to. Protože, no, jako na počítači, ale já jsem furt, jo. No. Protože to je prostě moje pracovní, na tom já pracuju. Počítač je pro mě pracovní nástroj. I proto jsem si kupovala jako takový počítač, jaký mám. 2 hodiny 30, tak to není tolik. No a to máš jenom na Macu. To je jenom Mac. No a ve čtvrtek já mám nejvíc. No. Počkej. Tak to se prý 2 hodiny a teď to tady skočilo na 13 no, a půl. protože teď už máš všechny zařízení. Jo, aha, že se to jako... se synchronizuje jako mezi všema zařízení. Jo. Dneska. Neuvěřitelný. Kolik jsi měl nejvíc tenhle týden? Tenhle týden 17:20. Aha, tak já 14:45. To je hustý. 15 hodin denně na nějaký obrazovce. Aha. Minulej týden 14:16. Ale projekty jsem dodělal, takže je to v pohodě. Ale spánek minus. Já tady to. Magic Sword. Jo, no. To je hra. Nicméně já jsem to nějak si jako trošku zaokrouhlil, že když denně stravíme 6 hodin jakoby 6 hodin na obrazovce, tak to vychází za celou dobu života ekvivalentně k nějakým 19 letům. To je hustý. Takže ty 19 let čumíš do obrazovky na někoho, který tam něco tvoří, který tím vydělává prachy. A ty na to koukáš. A za půl hodiny nevíš, na co jsi koukal. A no, pro mě je to úplně mimo, jakože u Gen Z, který to mají nějak jako ještě víc a tak to vychází na nějakých skoro 28 let podle té statistiky Reviews.org. Vůbec nechápu, no to je jedno. Nicméně by mě zajímalo právě, co to je. Mě zajímalo, co to jako s náma dělá. Protože jsem slyšel na cestě z Německa domů v noci podcast a tam ten psycholog říkal, že
lidi se v dnešní době neumí nudit. My už nevíme, co je nuda. Jo? A jako posaď dítě na louku, který v životě nemělo v ruce mobil a do 5 minut se zabaví. Posaď tam dospělýho člověka a vůbec neví, co se sebou má dělat. Protože naše nuda je... Zabijíme tu nudu tím, že vytáhneme mobil. A náš mozek tím, že jako scrollujeme, tak si myslí, že něco děláme. Takže on to bere jako produktivní čas, i když jsme vlastně udělali úplný hovno. Proto jsme tak unavení, podle mě. Furt. Protože vlastně ten mozek furt pracuje, i když my odpočíváme, dalo by se říct. A já kolikrát, ale já si hodně třeba zakládám na tom, že když jdu tramvají, nebo někam prostě MHDčkem, tak hodně koukám z okna místo toho, abych koukala do telefonu. Ano. Protože já vím, že jedu tou samou ulicí jako každý den a je to ta samá křižovatka a ta samá jako cesta toho autobusu nebo té tramvaje. Ano. Ale přijde mi jako důležité se prostě jenom dívat. A já ráda pozoruju lidi, no. Jako jenom prostě sedím a pozoruju lidi. Ano. Ale jo, je pravda, že hodně lidí, já to vnímám třeba u lidí kolem sebe, že vím, že mají velký problém být jenom sami ze sebou. Jako v tichu. Jako, že nesnesou doma ticho. To jsem úplně zírala, že říká tady jedna holčina. Ten problém mám. Jo? Že nedokážeš být doma, aby tam bylo ticho? Máš furt něco puštěnýho? Já ne, no. Vůbec já to neumím. Fakt. Stejně tak, to jsem se bavil právě taky s klukama, když jsme teď jeli do toho Německa na tu akci, tak já mu říkám v autě, hele, jako já neumím někam jet sám, když tam nemám žádný zadání nebo úkol. Vůbec nevím, co se sebou mám dělat. Ale vím, že to není... Jako kam jet? Nevím, kamkoliv. Prostě jsou lidi, co odcestují bez cíle. Jako co tam děláte? Jako co tam reálně děláte? Já nevím asi kam. Jako nevím. Oni prostě vezmou baťůžek, jedou na letiště, koupí si lístek na Ryanair a letěj někde. Jako co tam fakticky děláte? Já se koukáte na mě z toho, oh wow. Ale já nevím, já nevím. Já prostě můj útěk je bohužel aktuálně sem a do budování těch projektů, co jako mám, ale já to těm lidem částečně závidím. Nejlepší bylo i Velikonoce, jsem jel do Chorvatska a jedu sám. A vlastně já jsem si až za Vídní uvědomil, že jako do toho Chorvatska jedu. A až pak mi došlo, že já vlastně nemám na další den úkol. A já se probudil ráno v 6. Jdu ven a říkám, co teď? Tak jsem se šel, jsem si vymyslel, že se teda půjdu projít. Jsem si zacvičil. A bylo 8. Co teď? A já vůbec nevím, tak jsem začal ten barák tam uklízet. Začal jsem ho čistit, připravovat na sezónu. Co se děje? Já vůbec nevím. A pak jsem byl hotový a bylo 12. A já jako, tak já půjdu spát. Jako, celý den přede mnou. Já byl tak rád, že přišli jako kluci, co tam dělají v tom přístavu a začali se mnou krátce bavit, že jsme se dlouho neviděli. A pak jsem šel a já v 8 večer neměl co dělat, já šel spát. V 8:30 jsem spal a další den ráno jsem vstával v 5, protože jsem už nemohl spát. Takže to bylo ještě horší, protože teď jsem teda šel se projít, šel jsem si zacvičit a ono bylo 7, ne 8. Takže já vůbec nevím, co tam ty lidi dělají. Já vůbec nevím. Ale je pravda, že tohle jsem dlouho neměla. Že bych jako věděla, že druhý den nevím, co mám dělat. Protože já mám pocit, že mám těch úkolů teďka a že to nemá to konce. A že jsem schopná si furt vymýšlet něco když teďka něco budujem, tak já vidím, co všechno ještě můžem udělat, co všechno ještě vlastně není hotový a že to je práce minimálně na půl roku jako ještě dál. A myslím si, že se teď jako já minimálně dostala do nějakého kolečka, kdy jako horko těžko budu si vymýšlet, že už mám hotovo. Že budu mít pocit, že nemám hotovo. No jo, ale tam je právě ten point, že si myslím, že to je přesně to, že nás to jako baví. Jo, to si a že my vlastně od toho... Chceš. Jo, to je, jak jsem říkal v tom prvním díle, jako postav si a žij život, od kterého nepotřebuješ pauzu. Měj život, od kterého nepotřebuješ přestávku. Ty lidi obecně pracují do pátku a těší se na 2 dny volna. Pro mě je to úplně nereálný.
A úplně nereálný. Já se těším, že jako ten víkend vlastně je takový hodně nerušený, protože všichni ostatní mají volno Ano. a mě vlastně nikdo moc neruší a já můžu pracovat na těch svých věcech. Jo, a předběhneš je. No. O dalších 10-20 hodin. No, to je pravda, úžasný. no. Že jako já si můžu o víkendu dodělávat věci, protože vím, že mě nikdo moc jako nebude rušit. Nebude otravovat, ano. To je pravda, no. Ale je pravda, já jsem to taky hodně měřila tím, že když jedem někam na dovolenou, že já vždycky, když jsem na té dovolený a už se blíží jako konec, teďka jsme tam dlouho nikde nebyli, ale minulý rok třeba, tak se vlastně těším domů. Že jako se těším zpátky do toho, že vím, že to je dobrý. Že ve chvíli, kdy jako si neříkám, ne, abych tu zůstala, nechce se mi domů, nechce se mi do práce, ale říkám si, jo, tak teďka jsme prostě objevili novou zem, teď jsme týden byli, někde jsme cestovali, ale už se těším domů. Ano. Protože vím, že mě to baví. No. No. Nicméně, ty Velikonoce, ne? Tak já jsem jednak nabízel vám 2, ať jedete. Jo, to díky bohu nevyšlo, takže jsem 2 dny měl jako volna, že jako jsem si myslel, že to jako ustojím, že jsem potřeboval uvědomit si to, že fakt neumím jako být sám se sebou. Tak jsem si ten den pak vymyslel jako nějaký blbosti, objel jsem všechny ty 3-4 lidi, co tam dole máme, aby jako byli připraveni na sezonu. No nicméně já jsem se nudil natolik, že jsem kamarádovi koupil na další den letenku, aby letěl do Benátek, abych nebyl sám. A já měl úkol, takže já musel v 7:30 vyjet do Benátek. Já jel do Benátek, ukázal jsem mu Benátky, jsem jel domů, dali jsme si véču a další den jsme jeli domů, no. Do Prahy. Ale měl jsem úkol. Závidím těm lidem, když nemusí, jakože že fakt neumí nic nedělat, no. Počkej, závidíš lidem, já jim že... to závidím, to vypnutí. Jo. To vypnutí toho, že oni někam jedou, nechápu, jak to dělají, ale do určitý míry jim to závidím, protože teď si vem, že fakt někam letíš, přistaneš, já nevím, v Gruzii, přistaneš v Itálii, přistaneš kdekoliv. Vylezeš z toho letiště a víš, že tvůj jediný úkol je dostat se na ubytko. A pak tvůj jediný úkol je najít si večeři. A pak už jenom přemýšlíš, jakou knížku si vezmeš k pláži. To je jako super. Nevím, no. Já to neumím. Ale my jsme prostě teďka ve fázi, kdy jako tvoříš. My nemáme hotovej jako biznis, nebo já se nechci moc bavit o lidech, co mají zaměstnání a co dělají od 9 do 5 a vlastně ani nechcou víc, nebo možná chtějí, ale nic pro to jako nedělají. Tyhle lidi, já se dotýku, že prostě neumím žít. Ale vím, že jsou lidi, kteří mají už nějakou velkou firmu nebo něco a tohle to taky jako dělají. Teďka hodně lidí, co tady se dělo třeba na mém místě, tak povídalo o tom, že si na dovolenou, že si berou pracovní dovolené, ale je to dovolená s rodinou a je to pracovní v uvozovkách, ale je to pracovní kvůli tomu, že dělají seberozvoj. A že si vezmou ty knížky a že tam prostě to je ten čas, kdy jako čtou a mají ten seberozvoj. A že je to částečně práce, ale jako na sobě. Tak ti už takhle umí jako vypnout. Nebo mají ten ale cíl. Jejich pár, no. Ale jedou tam s tím cílem, ale oni jsou lidi, kteří nemají cíl. Oni mají cíl poznat to město. OK, fajn, to ti stačí 2 dny. Ne, já si koupnu do muzea. Jo, ale jako co dál? Víš, že já nevím. Se potuluješ, no. No, asi jo, no. A to se můžeš potulovat po Praze. A tak je to hezčí potulovat se někde jinde, jako. To stojí jenom peníze. Ale hodně lidí teďka, dělali jsme ty videa na socky, které vyjdou tenhle týden, nevím, někdy to, když vychází tohle, tak vyjdou ty videa a strašně moc lidí tam, já jsem se ptala na otázku, co by si dělal, kdyby si nemusel řešit peníze a ty jsi ty videa viděl, většina řekla cestovat. Nepamatuješ to? Jo, pamatuju, ale já jako kam? Já nevím, ale já mám taky ráda cestování. Ano, to já neříkám, ale pro mě je to jenom já když někam odletím, ať už to bylo Thajsko, nebo jakákoliv země v Evropě, nebo jakákoliv země mimo Evropu, tak prostě pro mě se ten den nelišil. Jenom jsem byl jinde, bez svýho auta, ale ty myšlenky jsou furt stejný, chápeš? Já jakoby přiletím někam, jdu na hotel a pak místo, abych seděl prostě v kanceláři nebo na Letný nebo někde, kde pracuji, tak si to vezmu na pláž. A stejně ty prostě věci dodělám, protože chci, protože je to
actually to, co mě baví. A to Mě já to jako mám takhle nebaví taky chodit ráda. po městě a koukat na ty památky. Ano, je to hezký, udělám z toho večerní aktivitu, Ale ne celý ale den. vem si, že ty lidi tam chodí celý den, já tomu nerozumím, i když jim to zároveň závidím. Protože, chápeš, oni mají bezstarostný život, podle mě. To je můj názor. Ne. No neříkej mi, že když se Já si můžeš jít nemyslím, projít že Prahou někdo. 6 hodin, Já si tak nemyslím, že... nikdo nemyslí na to. Nevěřím, že můžou myslet na to, jak vydělat tak, aby přežili do konce měsíce, když teď jsme v té fázi toho budování. Protože buď mají jistotu, že jim ty peníze pípnou 10. Já nevím, ale já fakt nevím, já jsem z toho takovej jako... Já si nemyslím, že existuje na světě člověk, který má bezstarostný život. Dalaj Lama. Možná ano. Nějací buddhisti asi. Ale i tak mají podle... No, myslíš si... Ty mají klid. Jo. Ty se mají Dalaj ty se z Lama. nás mají ze všech. Dalaj Lama je v exilu, ne? Hm? Dalaj Lama podle mě ani není v té svojí zemi. Má starost o tu zemi. Ale je napojený. Já vím, ale Takže jakože bude mít zrovna klid. tady týpek je vyhnaný jako ze svojí země, ale je bezstarostný život. Ne, on se zrovna stará o ty svoje lidi, podle mě. A to je jedno, jako myslím si, že každý má, protože tak funguje mozek, že ty furt jako vyhodnocuješ nějaká nebezpečí, že jo, v životě. A prostě pokud se začneš nudit, Ale když tam mají máš... oni jistotu ty lidi, vem si, že máš jistotu, že každýho 10. v měsíci ti cinknou penízky. A jediný, co pro to musíš udělat, je od pondělí do pátku od 8 do 16 nebo od 8:30 do 18 chodit do kanclu a něco dělat. Tak já jsem takhle měla, já jsem byla zaměstnaná. Že jsem A dělala já to. chvilku. No. Pak mi švihlo. A mě to prostě přestalo bavit, no. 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 Já jsem dělala furt něco jiného. Furt jsem vymýšlela další. Já jsem měla třeba 2-3 práce najednou, protože mě to nebavilo, jako. Ano. Nevím. Jo. Nevím. Netuším. Nevidím prostě do těch hlav a jako nemám absolutně ponětí asi, co se týče tohle tématu. Já jsem prostě jako jiná, no. Nevím. No nic, dobře, tak se ještě posuňme krátce o jednu věc dál. A sice, že vlastně tím, že scrollujeme hodně, nebo lidi scrollujou hodně, tak pro ně je to ten normální stav. Oni vlastně s čímkoliv jiným neumí vůbec interagovat, natož pracovat, protože jejich normální stav je buď dělají něco, práci nebo tak, a jakmile mají čas pro sebe, tak prostě jedou non-stop. To je divný. Strašně těžký v dnešní době vzít si knížku do ruky. Protože musíš odložit ten telefon. Ano. A musíš číst a když si přijde upozornění, tak nejlépe to nemít ani v dosahu. Ano. A vlastně nevidět, že ti něco, aby si udržel pozornost na tu knížku. Bavil jsem se o tomhle tématu, o tomhle obecně o tématu jakoby těch lidí s Patrikem, s kamarádem z Fitka. Doufám, že se teď jako, že nevadí, že to řeknu, nicméně jsme vymysleli koncept extrémně zajímavého projektu. Je to pro vyšší, střední a top management. A vezmeme 5 chlapů, vezmeme jim mobily a dáme jim do ruky papírovou mapu, zavážeme jim oči, vysadíme je někde, dáme jim kompas, bude ráno a budou mít orienták. Budou mít orienták třeba na místo, kde se narodil Václav Havel. Tak to musíš Nesmí se zjistit? Ne. Prostě se doptáš někde, začneš přemýšlet. Nebudou mít mobil nic, ne? To bude celý jako kontrolovaný někým od nás. Pak tam přijdou, tam je znova vezmem. Doufáme, že to stihnou do oběda. Ten, kdo to nestihne, tak ať jede domů. A vezmeme je na statek, kde přijedeme teda odpoledne a řekneme jim, no tak jsme tady, ale nemáme kde spát, nemáme co jíst, víš co? A začněte přemýšlet. Protože ten koncept jsem jednou viděl
A můžu ti říct, že ty lidi to nakupujou všema 10, protože chtějí zpátky to propojení s přírodou a chtějí zpátky to, že budou přemýšlet vlastní hlavou. A my to máme ještě jako hodně detailně vypracovaný, jakože fakt hodně. Potkal jsem totiž jednoho jeho mimo jiné, jak jsme byli spolu, ten jeden víkend, jak jsme jezdili, tak tam byl pán, nevím, jestli jsi ho viděl, chodil na boso. Jo. Ne, blázen. On bere, co jsem jako pochopil od toho, s kterým jsem měl já, tak on za 14 990 korun bere lidi 2krát měsíčně na Šumavu na túru. To není možný. Že ty lidi zaplatí 15 000, aby s ním šli na túru. Jo. Na něco, za co můžou tak být za barák. A je non-stop vyprodanej. Tak to je hustý. A v zimě to dělá tak, že jim dává buď na běžky, anebo jim online prodává, jako kam se v létě jet podívat. Jako nechápu. A to je fakt, že lidi nechtějí přemýšlet. Ty lidi jsou úplně vymakovaní. Oni jsou jak ovce. Jako někomu dát prachy, aby mi ukázal Šumavu? Já se ti omlouvám. Ale to je blbost. Pro mě. To je hezký, ale jako to je vydělává. Ne, on, že využil jako viděla tu díru. Jak vypadal? Jo. Úžasně, jako je uzemněný, hrozně v pohodě, jak kdyby, no fakt jako krásný, jakože hezký člověk, jakože vyzařoval hezkou tu, jako nedivím se, no, jestli on udělá, no hrozný. To je hezky 15 000, za to máš, tyjo, na osobu, někde. S cestou a prostě s nějakým obědem tam společným a vysvětlením, kde seš a tak, no. Víkend 4hvězdičkovém hotelu v Polsku, pro 2 lidi, ze snídaní z večeří. No já nevím, hele, já fakt jako nereálný, ale ty lidi to dělají. Nicméně já bych jako na tom našem kurzu bych jim prostě řekl, tady máš kuře, ještě běží, chceš večer maso, tak ho zabij. Nauč se. Na té farmě. No hned. Prostě, nebo by se prostě řezník by tam udělal, jako stál by u toho, ale tak jako udělej to prase, viď. Nikdo to neumí. A to ještě třeba moji rodiče měli zabíjačku na svatbě a strejda to dělal to prase. Jo, ale kdo ještě jako z toho top managementu, a teď se pustím fakt hnusně do toho top managementu, to jsou chlapy vypraný vaviváši. Jediný, co oni umějí, je dobře vyjednávat. Ale mají 2 levý ruce jak krtci. Na všechno si někoho volají. Poličku doma nepřivrtají ke zdi. To je zajímavý, no. To je prostě něco za něco, ale jako no. A postav si sám, ne stánu, víš co? Nejdi hledat prostě, já nevím. Buď spí na zemi, anebo si něco postav. To je něco, co bych chtěla i pro nás vlastně, když budeme mít ty víkendy networkingový nebo něco. No ano. Tak bych tam chtěla nějaký aktivity. Rovnou. A dal bych jim rovnou, právě jsme přemýšleli a ten Patrik říká, to by byla prdel, dáme jim challenge. Dneska večer bude ryba k večeři. Tamhle je řeka, víš co? A tamhle potok. Já nevím, tamhle je rybník. A nedáš jim nic. Jako ani prut? Nic. Mají 2 možnosti. Myslím, že by neuměli ani napíchnout tu tak. žíželku. Tak. A máš 2 možnosti. Buď teda večer nebudeš mít co jíst. Nebo se naserou a pojedou domů. A ti, co to vezmou vážně, tak začnou přemýšlet. A vrátí se zpátky do toho, že budou vymýšlet něco kreativního. Zážitek hlavně by mě jako to. No hlavně to teďka říkal Petr Mára, říkal, že vlastně papír a tuška, že tím, že píšeš něco rukou, tak aktivuješ ty hlavu, to už dneska vůbec neděláme. Že ťukáme jenom jako do toho a tím pádem ťukáme jenom prstama, ale nezapojujeme do toho ten mozek a tím, že jako kreslíš něco rukama. No tak... a nebo jsou lidi jako já, kteří jenom diktujou, víš co? Nebo. Že to psaní je pomalý. Takže vůbec, absolutně jako, že ani netrénujeme ten mozek. Ne, vůbec. Nevymletí strašně. Vůbec. Dříve ve škole jsme napsali 8 stránek a začala nás bolet ruka, mě bolela minule po půl stránce. Co to je? Fakt? Jo, napiš si stránku večer A4. Sepiš si den. Mě bolela ruka. Dlouho jsem nepsala nic tak dlouhýho. Právě, To je ono. Žádný slohovky. No, ještě mi to připomnělo jednu věc. Já jsem byla teďka na té konferenci, nebo co to bylo? Jo, Wired. No. A potkala jsem tam Lukáše.
který s náma spolupracuje. A to je jedno. A bavili jsme se. A měl tady, našeho prvního hosta, který nepřišel. A přejeme mu brzké uzdravení. A bavili jsme se o networkingu, že jako je to hezký o tom přemýšlet, dělat ho a tak, ale že ve chvíli, kdy jsi jako mladý a kdy jsi jako někdo, kdo s tím nemá žádnou zkušenost, což se tam počítám i já, nebo jsi třeba stydlivý introvert, cokoliv, tak absolutně nevíš, jak to máš jako začít dělat. Jak ten networking jako začít dělat. A říkal, že byl na jedné schůzce, nebo na jednom právě networkingu, a že tam měli hezkou takovou začínající hru a že na začátku, než si vešel dovnitř na ten networking, tak jsi vylosoval kartičku. A byly to pohádky. Byly to pohádky. A byl třeba Jeníček a Mařenka. A já bych si vylosovala Mařenku, ty za půl hodiny by si vylosovala Jeníčka a prostě byl úkol ty pohádkový dvojice spojit. Jo. To je dobrý, Bob a Bobek. No. Takže to byl takový nenásilný způsob, jak prostě alespoň propojit dva nějaký jako random lidi, který a všichni takhle měli dvojičky a už jako začalo se. Víš, že tím jako prolomíš ten led a jako začneš. Tak to mě napadlo dát dohromady nějaký typy, jak to ještě nějaký určitě jiný budou taky. Já jsem byl na akci jednou, kde jsme každý dostali kartičku. No. Na té kartičce byla barva. Byla i vypsaná, takže jsem ji viděl. A teď prostě byly žlutý, červený, zelený, modrý a byla přednáška a pak byla jako networking. A nejdřív to začalo tím, že se všechny žlutý sešli u jednoho stolu. Pak se sešli žlutý a zelený u jednoho stolu, pak žlutý a modrý, žlutý a červený. A takhle se všichni promíchali, ne? Jednou se všema. To bylo dobrý. To bylo hodně hustý. A bylo nás tam pár, což znamená, na nás ve žlutých bylo asi 8, 9, takže nás dohromady s tou druhou barvou třeba 16, což je furt OK na to, že máš 15-20 minut na to se pobavit a měl si podmínku se všema seznámit. A vyšlo to jako poměrně hezky. Okay. A nevím, já ještě jsem nepochopil, jak se na těch networkingových akcích dostat k těm správným lidem. Jak zjistíš, že ten člověk, kterýho že tam může být jenom jeden, který ti pomůže s tím tvým problémem. Nejsou problémy. Verčo. S překážkou, kterou zrovna Nejsou řešíš. překážky. Tak co mám? Nevím, je to jenom úkol. Tak úkol. Je to úkol. Ano. Měsíc si říkám, že nejsou problémy. A mě někdo zavolá. Máme problém. Říkám, a teď se to dá vyřešit takhle. A je klid. To je úžasný. Začni si říkat, že nejsou problémy. Máme úkol. To je jenom úkol. A hlavně víš co? Pokud bys ho nebyla schopná vyřešit, tak bys ho neměla. To nechápu. Či pokud bys ten úkol nebyla schopná vyřešit, tak by ti ho vesmír neposlal. Jo, takhle, ano. Jo, ježišmarja, tak to musím přečíst ten citát, co tu mám. Protože to je nepřesně. Jsem si jist, že jsme pány svého osudu, jež před námi leží. Znova. Jsem si jist, že jsme pány svého osudu, že naše úkoly, jež před námi leží, nejsou nad naše síly a že žádná dřina a úsilí není větší, než sami můžeme snést. Dokud věříme tomu, co děláme a dokud máme nezdolnou vůli vítězit, vítězství je naše. To je citát, který mám na ploše. Non-stop, každý den. A tam je přesně, že úkoly, jež před námi leží, nejsou nad naše síly. Nejsou. To jsem vlastně teďka řekl. To je hezký. Takže není úkol, který byste nebyli schopni jako vyřešit. A pokud je to problém, tak je to jenom emocionální napojení na to, že máte strach, že to nezvládnete. Je úplně zbytečný. To je hezký. Úplně zbytečný. A já jako teď se snažím fakt chodit a říkat, že jakoby ten problém není, nebo že nejsou problémy, že prostě se to bez problému zvládne všechno a že vlastně to jsou jenom překážky a že děkuju, že je tam mám, protože bez nich bych si nic nenaučil, víš co? Takhle se posouváš dál. To je jako super, no. Já jsem se hodně teďka jsem se nachytala v tom, že poslední týden
si opakuju, jak jsem unavená. A vím, že to je špatně. A úplně jsem si dneska říkala, to musí přestat tohle. Že já si říkám, že já vždycky v hlavě si říkám, že jako už nemůžu, že už prostě, že jsem unavená, ale že to stojí za to. A říkám si, OK, tak ale tohle prostě si nemůžeš říkat, víš co? Že je to těžký. Já jsem, ta únava, a zjišťuji to sám, únava vzniká v moment, co máš pocit, že nemáš co dělat. Mi přijde. Že protože jako teď ta akce v Německu, ten víkend, ten měl od pátka do pondělního rána, kdy jsem se vracel, tak to bylo dohromady 60 hodin. My jsme spali pár minut. A šlo to úplně bez problémů, protože ten adrenalin, ta radost z toho, že se to povede, jsme začali v pátek, jsem vstával ráno, šli jsme spát někdy o půlnoci, vstávali jsme v 5 a šli jsme spát ve 2 ráno, vstávali jsme v 6, šli jsme spát vlastně až v pondělí ráno ve 4, když jsem přijel domů. 9, 10, 15 hodin spánku. Ono to jde ne dlouhodobě, ale jde to. Takže ta únava, ano, v pondělí jsem byl k nepoužití. Ale zase vrhnul jsem se na něco, začal jsem dělat tady ten web. A normálně jsem na něm strávil 6 hodin. Úplně, já ne, jakože chápu únavu, ale je otázka, jestli je to psychická únava, anebo fyzická únava. Ne, určitě psychická. Já jsem nad tím přemýšlela dneska ráno a říkám si, a já jsem schopná takhle vstanout a dlouhodobě jako fungovat, jít a vím, že dneska jsem věděla, že večer budem točit a že jako ráno jsem dělala to s tou Gemini a to s tou umělou inteligencí a jakože měla jsem vlastně i dobrou náladu, jenom jako ve chvíli, kdy máš čas a právě v ty momenty, kdy jsi jenom ty se svojí hlavou. Já poslední dobou chodím i bez sluchátek. Jakože prostě jenom jdu a poslouchám, nevím, ptáky. Víš, jako nebo ruch města. To je taky jako, nebo konverzace jiných lidí. Já vím, že by se to asi nemělo, ale jako mě zajímá, co si ti lidi říkají. Jakože... A já jsem tam jako já jenom se svojí hlavou a vlastně v tu chvíli mě napadne, že se podívám na kalendář a vidím, kolik tam toho je a říkám si, tyjo. Díky bohu. No, jo, na jednu stranu jsem za to strašně vděčná, ale na druhou stranu jsem i poměrně, já nevím, no. Jo, to ale, jako... ale fyzická únava, myslím si, určitě. že to jako všichni známe, že když vylezem na sněžku a jsme prostě 10 hodin jako na nohou, tak je dobrá, přesně tak. A ty nemáš výčitky. Z fyzické únavy nemáš výčitky. Jo. Z psychický jsi úplně mimo. Ale za to může ten telefon. Já si myslím taky. No. Ty obrazovky. Já si myslím taky. To jsme tady došli oklikou úplně k nějakému závěru. Jako. Yes. No. To je hustý. Mám novinku ke konferenci, kterou jsem ti neřekla. Chceš ji probrat tady? Yes. Můžem to asi, já bych jako klidně jako říkala, co máme v plánu, protože když už to jsou jako, brala bych tohle i tak, jako takovou poradu. Myslím si, že to je právě to, že když to jako tady budem probírat, i ty věci, co momentálně třeba řešíme, i to, že mám nějakou novinku a tak vlastně i to je za pochodu. Protože ty lidi trochu nahlídnou do toho, jak my jako teď uvažujeme. Ano. No a jak ty schůzky vypadají. Ale je to, že bavili jsme se o tom, že chceme na konferenci nějakého mentora, za kterým budou lidi moct přijít a domluvit si s ním jako mentoring do budoucna. A já jsem přišla na způsob, jak tam mít 3 mentory, kteří můžou pro naše třeba VIP lístky udělat půlhodinovou jako mentoring na místě. Ať aby si to ti lidi třeba zkusili. Yeah. Že bavila jsem se o tom s holčinou, se kterou máme spolupráci už na konferenci a ona říká, že jsou mentoři, kteří jim i to pro ně dělají rádi a že to udělají rádi, protože už jsou to třeba zkušení podnikatele, ale s tím mentoringem začínají. A že rádi chodí na takové akce. Jo, takový ten speed mentoring. A zkouší si to. Jo. Tak to jsem si říkala, to by bylo skvělý. Tím začal Míša Slavev. Jo? Jo, tím začal ve Startup Kitchenu, no. Aha. Tomáš, je. No, tak to jsem si říkala, že můžeme vymyslet 3 jako nějaký zaměření, nevím, mentoring OSVČ, mentoring, nevím kde, podnikání, mentoring korporát třeba, nevím, jestli takový jsou vůbec.
ale že můžeme vymyslet a že k tomu našemu VIP lístku vlastně můžeme udělat nějaký rezervační systém, který prostě budou mít jako do nějakého data si moc zarezervovat půl hodinku a k těm VIP lístkům může být ten mentoring půlhodinový zdarma přímo na té konferenci. A na základě toho oni zjistí, jaký to je, co to vůbec je. A je to obrovská podle mě... On je nemocnej. Ty máš doma nemocnýho kluka. Tak počkej, tohle vystřihnem, pupí. Jo? Se tam Poslouchám to, je to zajímavý, ale... Arrivederci. Dobrá výmluva. Já bych to tam nechal. Doufám, že tam neumře venku. To uslyšíme. Nebo neuslyšíme, když se bude hrobový ticho. Ne, to tam necháme. Tak jo, necháme to tak. Proč tady sedí? To jsme ještě neřekli, ne? Protože máme novou hráčku ve studiu, která nahrává tady tohle a potřebovali jsme to vyzkoušet a proto tady seděl Mikuláš, protože to kontroloval celou dobu, jak to pracuje během toho, co my tady natáčíme. Pointa je, že musíme najít tyhle mentory. Mega se mi to líbí, ale protože ti lidi, co tam budou prostě ta myšlenka zítra začne je pro lidi, kteří chtějí začít a vlastně můžeš začít i tím, že zjistíš vůbec, co to je, jaký to je, jak to funguje během té půl hodiny. Jako já třeba osobně moc nevím, jak funguje mentoring. Já si tam asi taky zaplatím, nebo půjdu jako rezervuju si půl hodinku. To podle mě bude extrémně zajímavý. A ještě, když ti mentoři ještě budou taky začínat, tak to mečne. Jakoby, no právě. No, a teď můžeš říct, co jsi chtěla říct. Mě jenom napadlo, že já si myslím, že mentoring je dobrý, ale jdu se jako outnout, jo, trošku. Okay. Mentoring je fakticky jenom o tom, aby ti někdo řekl, jak to u něj fungovalo a ty si sama zhodnotila, jestli mu věříš a zrealizuješ to na tvém projektu, anebo mu nevěříš a potřebuješ si tu zkušenost udělat sama. That's it. S tím souhlasím, ale... Já nechápu, proč mentorujou lidi, kteří za sebou nemají žádný track record. To je divný. Tak jako když to víš líp jak já, tak to udělej. Já sám mám mentora. 2. Možná 2,5. Záleží na tom. Nicméně hodně mentorů se... A mám takhle, jinak. Já mám mentory, který si berou 500 až 1000 euro na hodinu. Jo, jakože jsou velmi drahý. Jsou německý anebo český? Taky tak. Uh-huh. A tím, že vlastně je znám od malička, tak na základě nějaký výměnný práce mi obětujou nějaký čas, já jim zase pomůžu. Jinak prostě máme to jako Tauschgeschäft. Tauschgeschäft. Ano, výměnný kšeft, výměnný obchod. Aha, no. Ale vlastně oni mi dali jasný pohled na to, co by mentor měl dělat. Mentor by tě zdaleka neměl držet za ručičku a vést tě. A už určitě ne to, co dělá mraky mentorů v České republice, který ti řeknou, udělej to takhle, anebo ti to nevyjde. To je nesmysl. To je úplnej nesmysl. Ty se můžeš naučit plavat tím, že se začneš topit a já se můžu naučit plavat tím, že mě to někdo naučí. Oba dva na konci umíme plavat. Ale kdyby ten můj řekl, no a ty, pokud tě to nikdo nenaučí, tak si nikdy nenaučíš plavat, to je za blbost. To je jakože, a pak jsou ty lidi, kteří prostě tam skočej a přemýšlej sami, jak to funguje. Pokus omyl prostě nějakým způsobem. Ale je tady hodně mentorů, kteří přijdou, kor těch mladých, kteří si myslí, že jako mají nějaký projekty hotový a to, a přijdou a řeknou, no mně to takhle funguje. Já si teď najdu projekt, který bych chtěl mít sám a pak začnu ten projekt jako nenápadně řídit. A to je, lidičky, to není mentor.
Ty voga, a to je i To je tvůj důvod. rodič. To je i důvod, proč já nechci, aby jako my dva jsme v té naší komunitě byli ti experti. Protože mám pocit, že my dva se toho, nebo můžu mluvit jako hlavně za sebe. Nechci, ale, já nejsem expert. No, Já jsem prostě jenom... že my dva prostě jenom máme nějaký. Já jsem chtěla říct problém, pak jsem si říkala Máme úkol, ale jsem si říkala, to je nějaký divný. Máme úkol životní. Ano. Ne, tak máme nějakou potřebu. Ano, něco nám tady chybí a vlastně tím, že děláme Přesně tohle. Tak ale my vůbec nevíme, co děláme. No. Chápeš, to je to hezký, proto my vůbec vlastně nevíme, co děláme. No. A věř mi, přišel by někdo, který má postavený všechno, co my teď už máme vymyšlený. Nepřišel by z Česka, protože v Česku to neexistuje. To jsem to chtěla říct, že Jo, podle jako, mě že to není takový člověk. Není, ale Jo. určitě někde bude, třeba pro, já v nevím, Americe asi, jo. no ale pro jiný téma. Víš, pro grafiky, nebo pro, já nevím pro co. Pro někoho jiného bude určitě nějaký takovejhle projekt. Jo, ale jinak postavený. Víš, že prostě bude mít nějaký online kurz nebo něco, I don't know. Ale určitě někdo bude, který s podobným konceptem vydělává raketu. A on by tady seděl a říkal, co děláte? Co máte? Jste úplně cáklí, ne? Ale mně to je úplně jedno. Asi Já to chci objevovat sám prostě. Nebo jakože s tebou. Já jsem sám, jo, tak čau. Arrivederci. Já jsem ráno říkala ty sny, ty umělé inteligence a úplně jsem si říkala, to bylo tak skvělý. Tak skvělý, jako na to úplně to, i to, co jsme si vymysleli vlastně, co jsem ti psala včera, nebo když jsem ti to psala, že tak já už s tím počítám normálně. Jo, no. To je jako, je fakt, to spojuje prostě, mě najednou, díky tomu, že jsme tohle začali dělat, mě najednou život dává jako opravdu velký smysl, protože já jsem doteďka měla jako nějaký sny, měla jsem nějaký věci, co mám ráda a co bych jednou chtěla mít i třeba svoje, ne jenom jako si je půjčovat nebo chodit někam si platit něco, ale jako chci, aby to bylo i moje a vlastně tím, že a furt jsem říká, a jaký projekt prostě tohle všechno spojuje. Jak toho můžu dosáhnout? Jak to udělat vlastně? Nebo čím? A vlastně tím, že jsme vymysleli tohle, tak mi to dává tak velký smysl. Jakože já mám takovou radost ze života najednou. A měla jsem i předtím, ale tohle je jako několikanásobně větší radost. A toto nemám ještě. To nemám nic prostě. Co tady máme si druhý díl nějakého podcastu, který poslouchá 100 lidí. Ani ne, možná. No, asi na to kliklo 10 lidí. No a to, ale vlastně ty sny jsou veliký. A jako těším se. Jo, no. Jako jo. Ale? No. Vlastně se na to dá navázat strašně moc věcí. I vlastně to, že Miky třeba si přeje rentálovku. A já říkám, ano, v té komunitě můžeš potom mít rent. Já nechci rentovat naši techniku cizím lidem, protože vím, jak se k tomu ti lidi chovají. Ale vlastně v rámci té komunity můžeme mít nějakou techniku, kterou jim můžeme jako dávat půjčovat. K dispozici, ano. Ano, protože budou součástí už vlastně a tohle může být jako další benefit a klidně to může mít Miky na starost. Může. Ano. A vlastně můžeš si tyhle jednotlivý sny tady na tohle navázat a pak se každý z nás může realizovat v té oblasti, ve které bude chtít a na ty další oblasti, které budeme vědět, že potřebujeme pokrýt nebo přijdou požadavky od toho. Já se strašně těším, až nám přijdou první jako zpětný vazby a až poprvé ten člověk řekne, hele, a víte, co by bylo super? Víte, co já bych teď potřeboval? Nevím, stůl prostě s mikrofonem. Víš, jako, to je jedno. Prostě někdo přijde nějakou zpětnou vazbu, že něco potřebuje. Nebo potřebuji stůl. Nebo přijde a řekne, hele, já prostě mám strašný problém s investicema. Já bych potřebovala poradit s investicema. A já řeknu, ano, uděláme finanční kurz, nebo tady je prostě finanční poradce. Yes, to by bylo dobrý. Nebo já bych chtěl stříhat podcasty. A já řeknu, jo, to dává smysl. Spousta těch jako našich podnikatelů chce třeba natáčet. Tak tebe můžeme dát jako správce, tady máš studio a spravuj to. To je úplně, já bych hrozně chtěla tohle jako vlastně. Teď jsem byl v známé osoby. No. Hodně známý. Jo, vím, to jsi mi říkala ráno. Ano.
A taky jako hodně projektů. S tím rozdílem, že u té známé osoby peníze nehrajou moc roli. Takže ty projekty jdou poměrně rychle. Oproti mě na každém projektu má nasazenýho jednatele a který to budou, jako on má jenom přehled. Nicméně oni mají v krásné části Prahy vilu. A my jsme tam přijeli a má 4 patra. Jsme vešli dole, teď jdem 1., 2., 3., 4. a dole 3 nahrávací studia, ne? Říkám, co to je? A on, no my nechcem prostě měnit tej pozadí, víš co? Říkám, cože? On, no ne, tak to pro nás nemá smysl, takže my máme radši 3, jedno na to a jedno univerzální. Když nahoru do těch kanclů, tam všude to je fakt moderní, hezký kancly, podobně jak to je tady. No, geniální. A on říká, hele, my prostě z toho uděláme náš malej hub a jednu tu místnost budeme dole pronajímat. Nahoře to zůstane naše kvůli jako soukromí, protože nakonec tam nebude asi jenom on, ale i jiný vlivný osoby a známý osoby, takže veřejnost se dostane dolů do těch podcastových studií. Nahoru pak už jenom kamarádi. Nicméně no to je prostě bomba. Já mu říkám, hele, a když potřebuješ tohle a on, no nic, koupím techniku, místo mám, víš co. Nevím, jak vzniklo to studio a on, my nechtěli nikam chodit. Jsme si to objednali na Alze. Prostě to Messengerem přišlo. Tady kluk technik to postavil a za 2 hodiny jsme natáčeli. To je hezký. Říkám, to je prostě, to je fakt jako dobrý. Mám z toho hroznou jako radost, že to vidějí i ostatní, že to takhle chtějí. Víš, že to jako není jenom můj nějaký výmysl, že něco takového by bylo dobrý, ale oni to ti ostatní už jako mají. A pochopili to hodně rychle, že si dělat ty věci in-house je prostě taková úleva. Strašná. Tam má gauč nahoře, ne? To je gauč, to jsi neviděla. Veru, to nechápeš. Ten má 4 metry na šířku. 3 metry na hloubku a je takhle do účka, ne? Yeah. Nádherný gauč. A tam leží. Tam leží lidi, to prostě leží miliarda v hodnotě lidí. Jako v majetku. Oni tam leží, pelej a hrajou na PlayStationu. Nějaký nesmysly. To jsou takový ty gauči, co jsou v odpočívárnách ve wellnessích, ne? Yes. Jo, vím, jo. Gigantický. Jo. No. A já říkám, hej, jak je tohle možný? No, takže ten hub je jako hustý. No. Tak pojďme na co tom jsme pracovat. udělali tenhle týden na projektu? Co jsme udělali tenhle týden na projektu? Vydali jsme podcast, minulý díl, vydávali jsme Reelska. Máme hodně děláme na sociálních sítích furt. No a já jsem domluvila ten mentoring. Nerostou socky. Proč nám nerostou socky? Nevím. Hele, call out na někoho, uděláme z tohohle Reelsko, jo? Jo, dobře. Pro srandu. Jestli tady je někdo, který rozumí sociálním sítím víc než my, please, jako dejte nám vědět. Ano, myslíme vážně. Neplatíme zlatem, ale myslím si, že za nějakou podporu a za nějaký pochopení budeme velmi rádi. Máme nějaký směr nastavený, jednoznačně to funguje, ten tým to nějakým způsobem chápe, ale jsem určitě pro, aby nám někdo pomohl. A klidně ať se ozve, ti to jedno. Naopak, o to líp. No. Ale fakt pokud to umíte, jako, nebo umíš, jo. ty zásadně tykáme. Takže pokud to umíš a víš, že by to mohlo být něco pro tebe a máš 10 hodin měsíčně, abys nám nějak pomohl pušnout, růst, tak si myslím, že máme kapacitu. Můžeme vyhazovat penízky oknem. Ne, ale souhlasím.
Jo, a jenom kdybyste, jakože ještě, myslím si, že bychom měli říct ještě jednu věc, že to zítra začnu. Budujeme s tím, že jako se snažíme do toho nedávat žádný kapitál. Jak to myslíš? Jakože my to budujeme fakt genericky. My jo, se ano, snažíme si ten reklamu. projekt budovat tak, že prostě teď nemáme 1 000 000 korun. To je jako, abyste to jako jednou chápali, že jako ten projekt vzniká tak, že jsme si oba řekli, máme 0, víme, kolik měsíčně vyděláváme, víme, kolik procent z toho bychom chtěli a jsme schopní dát za tým, ale my fakticky počítáme s tím, že to jedeme s 0, což je mnohem zajímavější. Super. A vůbec mě nevadí za to dělat jako non-stop pocitově, ale ten projekt, to by mohlo fungovat, jako, protože ono je jednoduchý. Tady tyhle ty kluci vykopli projekt a za měsíc měli takovej web, že jsem nechápal, říkám, kolik stál 150 000. Říkám, ty kokos. Co to vymýšlíš? A my jednou pak budeme moct říct, že jako jsme začínali fakt od 0. Ano. Protože tohle je fakt, jako my teď stojíme vlastně na té 0, na tom startu. Ano. A těším se na to. Tak to ukončíme. Můžem. Tak mám poděkovat. Děkujeme, že jste poslouchali. Pokud teda posloucháte. A no, jak říkal Alex, pokud je tady někdo, koho baví sociální sítě a ví, jak to nějakým způsobem genericky trochu pušnout, tak my budeme rádi úplně za cokoliv, protože mám pocit, že ten obsah, který máme, se mi vlastně líbí a teď nechválím sebe, chválím ten tým, který tam jako zatím stojí. Víš, kolik lidí to říká? Co? Kolik lidí za mnou přišlo, nejen ve fitku, ale obecně, co jako mě znají, a ten projekt na ně vyskočil, nebo ho sledujou, protože jsem jim řekl, že ho sledujou, tak oni přišli a říkají, ta grafika je dobrá. To se mi líbí. A to je jako ohřívá to srdíčko, když uvědom si, že ten kluk, co to dělá, přišel s tím, že uměl otevřít v Canvu. To je pravda. Uvědom si to. To je prostě, a to je to, pecka. Kterým příběhem já bych jako to mi ta Gemini taky vklouzla ráno. To je to, čím já bych chtěla potom podpořit i tu konferenci. A to, že my už teď máme 3 příběhy. Ano. My už teď máme 3 lidi, kteří s náma pracují jako od začátku, kterých si moc vážím a kteří rostou už. A už to vidím, jak roste. Každý z nich, někdo rychlejc, někdo pomalejc, to je jedno. Každý má svoji cestu, ale my už teď máme 3 příběhy. Vlastně. Ano. A to je jedno, ale to, že oni se jako fakt snaží a za mnou taky chodí lidi, že se jim to líbí. Ano. Že to je dobrý. Ale z nějakého důvodu to prostě zůstává v té naší bublině a nejde to jako prorazit. Krok dál, no. Takže to je ta věc, jako, s kterou potřebujeme pomoct. Tak jestli si to ty. Ne. Jo. Takže, tak děkujeme a ahoj. Měj se krásně, jdem koukat na hokej.